včera jsem si připadal jak totální cheater. Ahoj, já jsem Arisbak, vítám tě u novýho videa, kde ti ukážu včerejší gameplay, kdy jsem si připadal, jak kdybych používal nějaký zakázaný programy. Přitom jenom stačilo, abych měl dobrý loadout a hra nám dala lehký lobby. Takže pokud si chceš taky užít hru, mrkni na můj profil na Cornunity, kde najdeš všechny moje buildy. No a s těma lobíčkama ti úplně nepomůžu, ale vypozoroval jsem, že dostávám lehčí lobby, když třeba den nehraju, což je docela zřídka, anebo když to zapnu ráno. Nezapomeň hodit like, hodit odběr, napiš do komentářů, jestli jsem ti připadal jako trošku aspoň cheater, aspoň trošku, nebo aspoň trošku dobrý hráč. A užívej dnešní gameplay. Budem budit strach a respekt, Péťo. To definitivně. Já budu budit jenom jako strach. Do té doby, než na vystřelím. Jak má vystřelím, tak se v Na tvoji budovu. No jasně, na Adisovku. Plán zůstává stejný. On tady stojí loadout 10k, ne? Jo, kámo, tady máme naloadout instantně hned. Ježiš, kluci, já vás slyším za mnou, já vás slyším. Ty vole, má jedno. A jsou tam dva už. Týpek mě to vysvětlil docela tou pistolí, kámo. Nevadí, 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 pomstím se, pomstím se. Tyba, ten byl svetý, fuj! Skoro jsem to nedal, kámo, normálně. Skáče ti na hlavu někdo. Spíš ten týpek skočil dolů úplně. Mám pro tebe gulag token. Vím jo. O, děkuji. Odkud to mám? Ptaj se, kde to mám vzít? Ptaj se, a kdo to nabízí? Něco takovýho. Arcade má uzavřené všechny tři kroužky, mi to píše, Peťo. Zítra má volno, tak ty vole, kámo. Zítra jdu do Prahy, ale. Zítra jdu vyřešit biznesy. Typek to javkoval prostě. To se mi skoro stalo v gulagu dneska. Hele, auto. Co dělá? Kamo? On tam čuměl. Vymluvil by, Adame. Jsem to nakukoval. Ten volna. No jasně. No nemáme, no ještě. Nevadí. Tady jsou AFK hráči, takže. Apu. Podle mě týpkovi se odpali jenom ovladač nebo něco takového. Jasně. No jasně. Jaké bot lobby? To se vám zdá, protože jsem moc dobrý neskačet. Jsi došly baterky. To jsou ty Xbox ovladače. Já to říkám furt. Tak na koho letíme? Konečně 50 raný zásobník. Konečně. Tady je týpek. Čekaj, jsi označil fountainu. Označil, já je zabiju a potřebuji víc skillů než ty. Ale sledujte chat. Jeden. Dobrý, ne? A druhý. Hodně dobrý. Kámo, neboj se. Udělali stronghold. Ne, já se nebojím, ale aby to nebylo pak zase, že spadnul jsem tam sám a... Peťo, kde seš, ty vole? Přesně tak, my Rampagers, že jo? Jo. Tady jde týpek. Jmen. Podle mě to je balancnutý, ta zbraň. Jaká? On tam ještě jeden, pulemiot. No takhle. To je balanc. Kde? Byl nahoře, no. Throwing Semtex. Mám strach. Jaký minigun hraješ? Pule mi od minigun. Mini pule. Tak to je Magor. Jo, po třetí to zkusil. A tak je dobrý, že jo? Semtex out! To jsou killy do videa, chat, to je contento, to je Magor, kámo. Tak to je úplný Magor, hej, on tam skočí znova. On tam skočí znova, já se z toho potřebuji. Možný, protože jsme mu zabili teammatea. Čekej, už se to rozmýšlí, kámo. Ale já možná vytrekuju. Jo, vytrekuj. Protože jsem dobrý, že jo? Kámo, nemá jedno. Má jedno? Jo. Vidíš? Good call, ne?
No, neměl jedno, no, ale... tak to je regenerace, to je Call of Duty, Pétě, to není Escape from Tarkov tady to, že jo? A můžu nakoupit. Prostě koupit co? Tomu ver bude potřeba. Máš Juvo nebo něco? Mám Juvo, no. Nádhera? Prostě, že... oh, cože? Ty normálně už je... To je nádhera s tebou hrát. I tady se fajťá, vpravo. Šel bych z vysoký... Aha, co to bylo? Tady, no, on střílí někdo ze spoda. Tady na tý... No, tady někdo se... Možná jsem dead. Už tak za to můžeš ty, Péťo. A nebo čupič. Jo. Aha. Kde jsou? Oni jsou... Oni čupí, doopravdy. Já je slyším. No, jsou tady dole u mě, že? Co? Tam se dají dolů. Ano, ale... Zkusit z druhé strany, kde jsou oni. Někde jest tam je nějaký východ. Jo, tam je východ v té trubce. Ale ty jsi to fakt docela nakukoval, Adame. Že fat fishy. Já ne... jako... Vole, já nevím, co se tady děje, kámo. A nikdo neumírá prostě v tom lobby. To nebudu moc ani vydat, vole. Jak to bude, jaké to je bot lobby. Aha, mám selko. On střílí, ty střílíš po něm a mě doma je to. On mě doma je doráží. Počkej, já ani nevidím, kde je. A vlevo byl, vlevo, hned u něho. No tak, co? Co ti udělal? Kamo, už jsem byl v letu někde mimo a týpek mě ještě bešnul. Dorazí zase do playzone arény. Fú, ty vole, to jsou svěťáci v tom gulagu úplně dneska. Tak to je Magor. To je Magor. Peťo, žiješ? Nebo co se děje? Tady nahoře je týpek. Otěl jsem to. Tady nahoře je týpek. Downul jsem ho. Já jsem musel vypadět gulag. A abych si šel na věci spíš možná. Tady je loady. Ale běž klidně. Svoje věci. Já tam mám flairu věci. Aha, možná tady jsou týpce. To nevadí, jak je zabij. Kde je ten můj? Možná to je víc týpko. Kde je chat? Ho! Oh! Aha. Nebojím se. Ty, tam jsou dva. Počkej. Co to bylo, chat? Tady chodí někde borec. Aha. Čauky! Já jsem tam ten. Ono zvedá. Jak se dostanu nahoru? To jsou úplný boti! Ne, to jsou dobrý hráči, Adam. Sledujte chat! Raz, dva, tři, jedna! To mě naučil Bradman. Jak říkáš, Adam je hodně v topu. Ty nade mnou střílí zpátky, to se mi nelíbí. A když si skočíš VPNku, já nemám VPNku, vole, to bych neměl 30... To bych neměl asi 30 latenci, ne? Vole, když hrál na VPNce. Já nevím, máme easy lobby. A my jsme dobří chat, ježišmarja. Prostě když se díváte na dobrý hráč, jak to vypadá z vaší stránky, easy. Se připojte na Discord a pojďte si s náma zahrát. Uvidíte, kdo bude dominovat, že jo? Nás to jenom vypadá lehce, že jo? To děláme my. No jestli my jsme prostě dobří. Tak oni by mě zabili, kdybych nevyskočil na tu roupu chat. To je prostě mechanika. Takže... Mechanický outplay. No jasně, jsou nahoře oba dva. Co to bylo? To byl ten s tím shieldem, kámo. Jednoho jsem downul a oni jsou ještě nahoře. Jsou nahoře nad tebou dva a jednoho jsem downul vpravo. A ten shieldař... Ty jsi zabil? No, já jsem to jednou zabil. To někde je ten další. To je ovladačem chat. To za mě střílí. Jsme snipy. To je 20. Tady nahoře nikdo není? Já vím, nikoho jsem tady nepotkal právě. Tam jdem tam týmejt asi. Jsou možná vani, co tady byly. Ty vole. Oh! Má snipu. Ty se... Jsem dead. Třebuji bye.
Umři. Běž nahoru, běž nahoru, já tam dám klaster. Nemo se zastraší klaster, ale... Smrt? Ne. Má jedno nebo něco? Ne. Jdi kupovat, no. Jdi najít peníze. Jsou dobrý tady. Tak už nesam. Peťo, ale já jsem taky dobrý, ty vole! Ježišmarja, co děláš? Ne, ale víš proč? Protože ten týpek tam letět čekal extrémně dlouho na to, než ho tapne ten jeho teammate. Jo, já prostě jsem to viděl, no. Ale to nemění nic na tom, že jsem dobrý. Někoho slyším, kámo, jo? Aha. Okay, no. Pochopte to, chat, Peťo. Vy mě ponižujete jenom, vole. Já nedostávám takhle svého potenciálu. Já nepoužívám VPNku, chat, vy jste... Já vám to ukážu klidně, když vy jste lojzové, vole. Network info, vidíte? Plzeňský kraj, Plzeň. Plzeň, já nevím, co mám říct. Když používám VPNku, tak tam nemám Plzeň, ale mám tam Ameriku třeba. Prostě... To je taktický přesun. Počkej chvilku na mě, jdu koupit to selfko, asi mě přemluvil, vole. Ne, mám 3 spectatory už. Díky tobě teď budu Adame reportovat. Mám precision ještě tak. Vlevo jsou dva, kámo. Na tom. Co je v plánu? Pojďme ty nalevo? Počkej, to ještě jeden přede mnou. Má tam precision? Ten druhý? On mi do něj vletí, kámo. Ty jsi ho zabil, veď? Když jsme ho stříleli oba. No. Nebo ne? Koho, nebo... Toho tady nahoře, ty jsi ho nestříjel vůbec? Ne, já jsem fajtil úplně jiný tým. Tak já v tom případě jsem mu ho normálně nechal na živočet, viděl jsi toto? Aha, oni jsou dole možná. No tam je shieldař, prostě přebíhá. Já bych se přesunul na druhou stranu, Adame, by the way. Jsem křivej, mám nad sebou dva. A čumí mě. No, skoro crack. Mě ti jako nepomůžu úplně, no. You have a buy station inbound. Buy station. My not down. Mám to. No, mám to jako ještě záda, podle mě. Se přesunul někam sem třeba. Jdou ty ze zad, jo? Jeden má shield. Kraken kill. Aha. Jdu ti pomoct, počkej. Down. Pozor na ty záda. Ten shieldař. Jo, slyšel jsem. No, přebíhá. Záda. Ty jsi mě vyžrál. Doplň si granáty, kámo, na toho shieldaře. On už je nahoře, jo? Aha. Dělej, tady. Okej, já si... Vezmu tady... Ty, on mě přejede vlak, na to je... Oh, flarnu. Okej. Dám raider, ať vidíš. Vlevo. Dobrý, on letí pryč. Máš ho v pohodě, si vcajk? Já mám ho. Dobré. Si vezmu. Okay. Já si vezmu spíš tohle. Munition, dávám munition. Dolu. Třeba granátky. Mám shield boxy, jestli chceš. Pojď, pojď. Mám ještě taky oba dva boxy. Chtěl tady zprava. Rotate zprava? Tak, přeslyším. Taky. Vzor skatrmena vpravo. Na střeše. Tady jsou mini, kámo, všude. Nechoď tam vůbec. Vůbec tam nechoď, kámo. Moskýto, pozor. Moskýto. Moskýto.
jaký Francouzi. Jsem to vyšla, možná, Peťo. Brázka trmena. Oni jdou po schodech, kámo. No, co to je? Co tak vyní? Hello! Kušadý? Hello, how are you? Sorry, mate, I kill you. Because I'm better than you. I'm sorry, sorry. Tohle to je už na mě mít. No, už nás hodí, jo, by the way. Z té druhé strany? Jo. Tam mám durabilní masku. Já ne, no, to nevadí, zahraj to na sebe. Přebíjám. Shieldu, jo, hraj na sebe. Vidíš je, Peťo, jo? Jsem to říkal, že jsem prostě jenom lepší chat. Ježíš Maria. Možná to je tu liftor židlí. No, správně. Ne, chat, přiznávám, je to tím kontrolerem. Já jsem skoro nedělal vůbec nic, jak jste mohli vidět, jo? To za mě míří, střílí, všechno. Aim controller, Scott, Adisbach, 5% sleva. Nádhera.